Co se vám vybaví, když řeknu hypoglykémie? Statisticky vzato, každý 12. Čech trpí diabetem. Takže pokud správně počítám, 10 z vás zde v sále ví, o čem je řeč. Ale mnozí z vás tento pojem ještě nikdy neslyšeli. Takže právě pro vás se dneska pokusím vysvětlit, co to hypoglykémie je a jakým způsobem se jí dá pomocí mého výzkumu zabránit. Abychom pochopili, proč hypoglykémie vůbec vzniká, musím vám nejdříve něco málo říct o diabetu. Všechno, co sníme, se v těle rozloží. Část bohužel odejde nevyužitá z těla pryč a část se rozloží až na nejjednodušší cukr glukózu. Tato glukóza je velice důležitá, protože je energetickým zdrojem pro všechny buňky v těle. Glukóza putuje krevním řečištěm a slouží jako potrava pro buňky. Ale buňka bohužel sama o sobě není příliš pozorná, tak potřebuje nějakého pomocníka, který by jí řekl, že se blíží jídlo. Tento pomocník se jmenuje inzulin. Inzulin doputuje k buňce, naváže se na inzulinový receptor, vyvolá kaskádu reakcí, na jejímž konci se otvírá GLUT4 transportér a glukóza může vstoupit do buňky. Jednoduše řečeno, inzulin přijde k buňce, zaklepe a povídá: buňko, otevři, přichází jídlo. Buňka glukózu spapá, má dost energie a je spokojená. Bohužel vždy se to tak neděje. Toto onemocnění se nazývá diabetes. Tělo postupně přestává produkovat inzulin, až se nakonec neprodukuje vůbec. Takže normálně pojíme, glukóza putuje buňkou, ale buňce bohužel nemá kdo říct, aby se otevřela, že přichází jídlo, takže je smutná, hladová, nespokojená a v krvi se hromadí velké množství cukru. Nakonec nezbývá nic jiného, než inzulin dodávat do těla injekčně. To má ovšem taky své úskalí. Diabetici si inzulin dávkují často v pravidelných denních rytmech, ale už do toho pravidelně zapomínají jíst. Takže se stane, že inzulin doputuje k buňce, dá jí signál, aby se otevřela, buňka se otvírá, ale nemá co jíst. Bohužel už má hlad, takže začíná vyžírat volný cukr z krve, který by měl za normálních okolností být pro tuto buňku nedotknutelný. A tím začíná efekt hypoglykémie. To znamená, že v krvi klesá přirozená hladina cukru a začne se to projevovat na organismu. Jak jsem na začátku říkala, statisticky vzato, tady máme 10 diabetiků. Tak si všichni prosím představte, že si před představením pichli inzulin, ale zapomněli se najíst. První diabetik bude podrážděný, druhý bude značně nervózní, třetí bude bledý jako stěna, čtvrtý se bude nehorázně potit, pátý bude vypadat jako, že je opilý a u baru muži nebudou chtít nalét. Šestému bude špatně od žaludku, sedmý nám tu omdlí, osmý upadne do bezvědomí, devátý skončí v kómatu a desátý umře. Jak se tomu dá zabránit? Možné řešení přináší výzkum, na něm se už asi 3 roky podílím. Snažíme se vyrobit malé kuličky, které by v inkriminovanou dobu ze sebe uvolnily glukózu a tím situaci zachránily. No jo, proč zrovna malé kuličky a ne jednu tabletku? Těch důvodů je hned několik. Pokud máme malé kuličky, tak lze jejich dávkování jednoduše... Pokud máme malé kuličky z cukru, tak lze jednoduše jejich dávkování upravit na míru každého pacienta, aby přijmul jenom tolik glukózy, kolik je nezbytně nutné k zabránění hypoglykémie a naopak nedojde k zahlcení těla cukrem. Dalším důvodem je, že malinké kuličky lze jednoduše smísit s jogurtem a tím se velmi usnadní podávání především pro děti. A asi nejdůležitější je, že 100 malých kuliček má jednoznačně větší povrch než jedna koule o trošku větší. A tím se v
inkriminovanou dobu efektivní uvolňování glukózy. Takže tvar i funkce jsou jasné. Ale teď, jak docílit toho, aby se nám cukřík neuvolnil hned, ale až ve chvíli, kdy je to potřeba? Jednoduše. Milou kouli z cukru obalíme. A podle síly obalu se dá pak určit, za jak dlouho se začne cukr uvolňovat. Pro představu. Tahle taška je stejně jako tento obal tenší. Takže bude trvat asi 2 hodiny, než se prošoupe a cukr se uvolní. Tato taška je naopak silnější. Takže to bude trvat asi 2x tak dlouho. A proč vlastně celý tento výzkum děláme? Často se stává, že si diabetik v 5 hodin večer trošku povečeří, v 8 si píchne svou dávku inzulinu a jde spát. Jenže v 2 hodiny ráno, kdy inzulin dává signál buňce, aby se otevřela, že přichází jídlo, už nemá tělo co zpracovávat. Takže buňka pocítí opět velkou touhu vychytávat volný cukr z krve a tím zapříčinuje hypoglykémii. Ale ve chvíli, kdy si v 8 hodin večer pacient dá ke své dávce inzulinu také spočtenou dávku pelet, tak v tu chvíli, kdy puňky pocítí touhu vychytávat volný cukr z krve, se objeví na scéně náš hrdiný cukřík a vzniku hypoglykémie zabrání. Již máme připravených mnoho vzorků. Jeden jsem vám tady přinesla ukázat. Padá asi takhle. Testovali jsme je v laboratoři a dopadli dobře. Brzy je začneme testovat také na biomodelech a snad se brzy dostanou taky mezi lidi. A co víte? Třeba i vy jednou oceníte, že díky těmto malým kuličkám neomdlíte.